Vítá vás Otesánek. Jo. Tak můžeme. Vítá vás Otesánek. Rozvoz jídel z vybraných restaurací v Českých Budějovicích. Aktuálně můžete objednávat z restaurace Jack Bar. Pro rychlou objednávku stisněte 1. Pro nabídku jídel stisněte 2. Pro podmínky dodání stisněte 3. Po zadním tónu prosím nahrajte do záznamníku 3 věci. Za prvé, co chcete k jídlu a kolik porcí. Za druhé, vaši adresu, kam vám jídlo dovezeme. A za třetí, telefon, na který vám bude volat náš kurýr. Nakonec vaši volbu potvrďte křížkem. To nahraný dobře nebude. Jo, to jo, jenom teď to přestalo. Jo. Protože... Jak to skončilo? Nakonec vaši volbu? Potvrďte křížkem. Ale ještě dáme jedno kolečko. Mně se to líbilo tohle. Jo, no, ještě ve stejném znění, pojďme k tomu křížku, jo? Jo, dobře, dobře. Takže celý až Tam už křížku, jo? Protože to máme nakráčet. Jasně, určitě. Vítá vás Otesánek. Rozvoz jídel z vybraných restaurací v Českých Budějovicích. Aktuálně můžete objednávat z restaurace Jack Bar. Pro rychlou objednávku stisněte 1. Pro nabídku jídel stisněte 2. Pro podmínky dodání stisněte 3. Po zadním tónu prosím nahrajte do záznamníku 3 věci. Za prvé, co chcete k jídlu a kolik porcí. Za druhé, vaši adresu, kam vám jídlo dovezeme. A za třetí, telefon, na který vám bude volat náš kurýr. Nakonec vaši volbu potvrďte křížkem. Otesánek vám děkuje za vaši objednávku. Očekávejte telefonát od našeho kurýra, který vám potvrdí čas jejího doručení. Přejeme vám příjemnou noc. Ještě krátko do prostě tam nemáme. Jo. Otesánek vám děkuje za vaši objednávku. Očekávejte telefonát od našeho kurýra, který vám potvrdí čas jejího doručení. Přejeme vám příjemnou noc. Jo, tak to něco? Perfektní. Super. Tak, Danuško. Ty mám větu jídla, máme pro vás připraveno, tam ještě to jedna věta, tak to už dáme ještě to a pak půjdeme na ty jídla. Jasně. Tak, teď mi uděláme 2x tu větu, máme pro vás, jo? Máme pro vás připraveno 10 jídel. Stačí, když do našeho objednávkového systému zadáte jejich počet. Máme pro vás připraveno 10 jídel. Stačí, když do našeho objednávkového systému zadáte jejich číslo a množství. Máme pro vás připraveno 10 jídel. Stačí, když do našeho objednávkového systému zadáte jejich číslo a množství. Je. Jednička. Smažený sýr s hranolkama a tatarkou. 129 korun. Jednička. Smažený sýr s hranolkama a tatarkou. 129 korun. Dvojka. Špíc z miniklobásek a zeleniny podávaný s pečivem. Ne. 119 korun. To je on. Je to přepsaný. Dvojka. Špíc z miniklobásek a zeleniny podávaný s pečivem.